strany. No, jeď. Tak, natáčím to. Krajete. Krajete. Komu dáš první, Míšo? Ten je. Pandovi. Tak, Míšo, koukej, jak krájíš dort. Koukej se na to, jak to krájíš. Tak, komu dáš první? Tak. Vikince. Jo, on vám dal všem. Je, ten vypadá. Tak, tady má Vikinka. Ukáž. Ten chutná dobře. No. Na Vikinko. Tady máš díčku, Vikinko. Tak mě už to nenahrává. Já už jsem to donahrál. Jo. To natáčí ty. Já jsem tady. Tam. Mirečku, tady máš první dort, ano? Já ti dám, že nechceš. Prosím. Tak. Tak jo. On chce jít oko, Míša. Kam jdeš? David, vytáhni. Tamhle slastejte. Tak to bude babička, to Maja, jo? Nemáte spoluďák. Vem si Zabel. Tak, vem si, dělej dotah, každej, ukáž. No, ten si dám s tebou. Tam je jeho prašenačka. Mando, dá si dom. Tady máš. Proč je velký? Mando, dej mu dom. Ty Maruš. Dej Pandovi. Počkej, Majku. Kamilo! Takhle mu to oddělej, daj to, aha. To nevadí. Míro, kdo ještě nemá? Sami kde má, na? Teda ten Lukášek. Já ne, Marek mě nekraje ani. Já bych nahoře přibrala to deku. Ne, ale dej si to tady. To dajte Jo, měla takhle rozkrájet. Takhle, jo? Tak menší, ne? No, takhle rozdělej. A takhle kraj. A krajíš velký, ten no, taky tu vůbec dělíčko. Tady to páni. Tady má další. No a komu? Tamaro, nás, tady dělá herečku. Ale vždycky jsou dvěma. Já už mám tak. Mám to ještě natáčet? Máňo, mám to ještě natáčet? Jo, ještě chceš? Běž si tam, tady si háčej někam a Zatím vypni a pak